Dneska jsme teda začali, jsme si probrali tak trošku jednotky času. Co je jednotkou času? Hodina a, je. A hodina, označujeme jak? Hod. Ne, H. Ne, h. Minuta. Hod, nikdy to je hot. Ano, někdo píše hod, ale v matematice ji označujeme Do jako kdy? H. Ano? Minuta Dajem. je min. Ano? A sekunda je S. Mhm, S. Tak, jedna hodina má kolik minut? 60. A jedna minuta má kolik sekund? 60. Výborně. Budu ti říkat hodiny a ty mi to převedeš na minuty. 4 uh. hodiny. Kolik je to 600. minut? Uh, 24 uh -huh. 10 hodin. Kolik je to minut? 600. Uh -huh. A poslední 3 hodiny. Kolik je to minut? Uh. Tři hodiny. Uh, jo. O 180. Tak. Poslouchej. Cesta na uh -huh. poštu trvá 30 minut. Uh -huh. Jak dlouho bude trvat cesta tam i zpět? Hodinu. Výborně. Uh, jeden den má 24 uh -huh. hodin. Uh -huh. Kolik hodin jsou dva dny? 48. Uh -huh. Potom. Kolik dnů trvají letní prázdniny? Musíš si uvědomit. dva, jsou to dva měsíce. Ano. A jedno je 30 a druhé 31. Ale oboje dvoje je. Červenec i srpen mají 31 dnů, Kájo. Takže 62? Ano. Tak a poslouchej, poslední Aha. nejtěžší, jo? Aha. Jeden kilometr, ujdeme za patnáct minut. Jak dlouho nám bude trvat cesta do sousední vesnice, která je vzdálená čtyři kilometry? Jeden kilometr. Takže čtyřikrát. Ano, Ano, a to je. 60. 60 minut, takže... 60 minut, takže jednu hodinu. Takže jednu hodinu, dobrý, dal to, díky.